Takže zdravím všechny, vítejte u dalšího videa. Dneska jsem tady s Mentem. Čau. Housem. Čus. A Vedrym. Nazdar. A zahrajeme si tady. Ten druhý. Promiň, já jsem to musel udělat. Jsi ještě zelený, Mentem? Ne, jsem zase růžovej. Smůla. Já jsem modrý, ty teď se to bude plíst jako blázen. Ale já ne. OK, dneska se zahrajeme každopádně hru, která je hodně podobná Tronovi nebo Slytherio. Je to teďka novej mod, co přidali do GTAčka, host to tady někde našel. A nám se to bude neskutečně líbí, už jsme pár epizod tady nahráli, mimochodem na ty videa, potom tam popis, do popisku linky. Každopádně jdeme na to, jdeme se tady tuhle mapu zahrát, tohle jsme ještě v životě neviděli. A jo, doufám, že nebudu poslední, samozřejmě mě nebudete fokusovat jako mi dole, že? Ne, ty dáme free for all, hoši. Dáme free for all, ok. Free for all. Počkej, vidíš to? O, tak tahle mapa bude nebezpečná, hoši. Tady vás rozsekám. Ale nejsou tady žádný, jakoby, okay. Víš co, prohlubí, nebo tak něco. Oh. Hej, ale tahle mapa vypadá hodně pěkně. Počkej, na těch krejtů. Kde je ten fialovej? Mente, čus! A čau, ten další, kdo tady byl, nevím. Hele, takhle, já si myslím, že byste měli na Baxe. Zase? Já si myslím, že to by bylo naprosto fér. Vedry, kámo, to vytáčení mě už začíná... Já jsem se zabil za své vlastní. No ne, to bylo tak špatný. Čau, ahoj. Dobrá, no, kde jste vůbec všichni? Už jsem zpátky, už jsem tady zas. Mente. Mente. Tak čau. Ne. Oh. Čau. Ty jo, taková otočka, hejka, oni to úplně... Tady hardin, hoši. Mně se strašně líbí ty mapy, jak udělali. To se úplně šíleně... Tahle mapa je dobrá. Tak je... Cípni, Baxi. Kdo sakra? Ach jo, okej, okay, tryhard teďka. Budeme se soustředit. Můžeme tady dát... Cípni! Hause! Wow, to dva agrese. Cože? Jak to tryhardí? Jo, no. Takový mega tryhard je ten zelený. Vedry. Neskouši to ani. Ty krásu, Baxi, já tam hantím house a ty se do toho takhle ty montuješ, jo. Kamo, tahle, já jsem teďka ani nechápu, jak jsem tady tohle byl schopen vytočit a dát tady z tohohle comeback, ale okej. Okay. Co to bylo? To ne. Počkej, co? Počkej, Vedry, kam jsi sakra si jel? Počkej, Baxi, jak jsi to přežil? Kamo, já nevím. Odrazil od té mojí čáry, to je nefér. Mě tam potom chtěli s Mentem zmáčknout, ne? Já jsem to z nějakého důvodu potom... A my jsme oba dva vyskočili dolů. Aha, tady počkej, tohle není. Okej. Moje paprsky nejsou smrtelné, já je chci reklamovat. Mente? Hoši, tohle je hodně dobrý. Dop! Oh, shit. Dobrý. To se něco povedlo. První kill. Gratuluju. No. Okej, okay, dobře, abych nějakou... Oh ne, kdo je fialovej, hauzej! Kámo, Vedry? Ne. Oh! Nic poslouchám. Dobře, jenom jsem tě chtěl pozdravit. Ty vole! Hoši, já jsem to nevytočil. Moment, tak jo, dobrá. Pokus číslo dva. Za co tady nic nejde podělat. Znovu mám ještě bullet time, aby spadal bez povolení, nebo já? Já už mám jenom jeden život, ne! House má nějak hodně životu. Jo, no, já taky myslím, že jo. Tak... Hej, Vedry má nějak moc životu, já mám pocit, že jsme mu mohli... Baxi, ani na to nemysli, prosím tě, jo? Ani na to nemysli. Ne, já bych měl tu čáru ještě, děláš, že si na to. Jo, ty jsi mě nechtěl pozdravit, ty jsi mě chtěl zabít? Wow. Prosím, ty jsi mě stačil ven, děláš si se na to. Dobrý, díky. Ty vole, Vedry, hej, mě tady bezprve líto. Já tě nenávidím. Wow, díky. Snažím se každý den. Ale někdo už je mrtvý, Fedry, ty už jsi mrtvý. No, on mě prostě, on mě nezabil čáru, on mě vykopnul. Mě sama vyhodil z mapy. Oh, tak Baxi, už je konec. Jak jsi pomalil, ne? A čeká. Mente, co tady jako se snažíš vymýšlet? Pojď, Mente, musíš to zúžit. To je karma, kámo. To je karma. No to jsi snažíš tady zmáčknout. No, kdo první, kámo. No, kdo první. Upeky kryj, dělej, ne. Kámo, to nemůžu vytočit. Jo, můžu, dobrý. Kvádě, mám to pod kontrolou. No i když, tohle bylo. Cože? To si děláš srandu. Jaký je, Mente? Ty vole, když on nic nezahrál, já jsem to prostě posral. Pěkně, Mente, do prdele. Pojď, Mente. Ty. Ještě minuta, hoši. Kamo! Maxi! Počkat, takže to už jsem mrtvej, nebo? Ano. Jo.
Wow. No, ne. Dobrý oči. Takže počkat, kdo umřel dřív? Bylo hustý. Já ne. Takže já jsem druhej, okej. Okay. Já umřel jako první. Já to mám já hodně špatný. Kilo. Oh, God damn. Já to mám hodně špatný. Dobrý no, mám pocit, že teď je čas fokusovat toho, kdo byl první. Co vy na to lidi? Ne, takhle to nefunguje. Já. Takhle to bylo minule. Takhle to nefunguje. Mohli bysme tentokrát. Musíme tě trochu přibrzdit, Vente, jo? Přece jenom nemůže mít tolik kilu. Aby zase ne, nemyslel, ale... že jsi třeba lepší nebo tak. Jo, no. Ne takhle, já si myslím, že House byl nejzákeřnější. Jo, takhle, hej, co to jo. Zkoušíš, ne, já... House byl... Jak se snažíš manipulovat normálně. Dobrá, no, tak víme, co máme dělat. Pokusovat House. O, Vedry. To bylo promiň. Počkat, kde vůbec je? Wait, what? Počkej, Maxi, přestaň mi skákat. Kamo, tohle bylo šílený. My jsme normálně si překřížili cesty a nepřežili, a přežili jsme to vůbec teda, okej. Okay. Make it stop. Ty jsi takový hajzl. Takový hajzl. Dobrý, ještě pětkrát a jsme tam. A můžeme začít rádoši. Jo, ne, to snad ne. Ne, nebudeme až tak dusní. Ale mohli bychom ho ještě jednou dodělat. Ale jenom trošku. Jenom trošičku, ale necháme ho hrát, jo, nebudeme to zase dělat úplně. Oh shit, hej, oh kde shit. Je? Ty jsi vlítl z mapy, Mente? Jo. Vidím, že jdeš trošičku mimo, no, jako. Mě tam džukuje, ty jo. Nám to usnadní, Ventíčku. Oh, Vedry. Dobl jsem aspoň mojí čárou někoho z vás. No. Nope. Já myslím, že ne. Tak nic. Máme všichni ještě plný životy, jenom ty už máš 4. Já jsem jasný. Vedry, dej ho. Počkej, koho? Já tam nejsem, já jsem zelený. Ty máš bůh, o, trfa! Kamo, pač, ty ve, kdo tady spáchal sobě vraždu? Já jsem se snažil to tam potom vytočit a ty si to prochnul. Ty seš takovej hajzlí. Dobrá, no. Tak jaké máme teďka situace? A tam vidím někoho růžového. Tady se mi to nelíbí. Tady je ta žužová. Mente, co se tady snažíš dělat? Tohle sakra má znamenat. Jak my tady s Vedrym kolem sebe jenom projedem. Kamo, co? Tak čau. Hej, mě to blokulo. Čau, ahoj, čau. Ok, já to už bych neměl dělat tady tohle. Jo, já se bojím, já vyletím z mapy a nechci dopadnout tak von. Jako jo, no, je to asi krajet. Je to celkem zábavné někdy. To není dobrý. Dobrá, no, tak se podíváme teďka, v jaké jsme situace a tady je. Dělej, pak si zapůsob to pro tebe. Kamo. Jsi takovej. Ne, já jsem si jel omylem! Yes! Počkej, co? Tebe to nezabilo! Já jsem hodně zabrzdil a přežil jsem to. Vedry! Double kill! Hey baby! Děláš se! Kamo, Vedry! Vedry, můžeš mě prostě vysvětlit, takže tam máš 6-6. Nemůžu, promiň, prostě. Počkat, musíme poupravit jako statistiky tady trošku. Jednou se mi daří, neber mi to. Okay. Hej, ale tohle jsem opravdu nechtěl, věř mi, na ti to zaručuju. Tohle bylo krutý. Věříš mi to, Vedry? To, co ti mám věřit? Že jsem nechtěl zabíjet v ten moment. Ne, nevěřím, proč? Mente. O, oh, ne, ty čupko! Nesvíždíš zase! Nemáš zač. Wow, počkej, já jsem se tady zabotal. Už vás doháním, kluši, s těma smrtma. To jsem jediný rád. Dobrá, tady byl někdo. Co jo, to bylo? To si děláš, to se tam objevil úplně, tyhle. Jo, no. Vždycky čumím na špatný. Ale Mente. Tyjo, Mente zase tryhardí. Já netryhardím, normálně hraju. Já jsem se o něj zabil sám, ale stejně mě to naštvalo. Ti věřím, no. Počkat. Tak co? O, teďka jsem to málem neutočil, dobrý. Jak jsme po vás cože? Hej Mente, ale tohle už není normální, kámo, ty bys tady měl chcípnout normálně v tenhle moment. Oh. Hauzi, našel jsem tvoji motorku, nechybí ti. Jo, vem jí, prosím. Wow. Myslím, že Hauzi nepotřebuje. Už tak mi hoď do servisu, ty myslím, že bude trošku pomlácená. Oh, mám rozbitý světla, ty jo. Poškábaný lak. Ne, jak jsi to vybral. Dobrý. Mente, mě nepřehraješ tímhle, kámo. Ne? Ne. Ale Mentlečí. Kamo, ty bys teďka viděl, co se mi povedlo. Jak jsi to udělal? Já jsem tě přeladil tu tvoji čáru, ale úplně brutálně. Já jsem myslel, že dám takový suicide jump a ty jsi to dal. Emily to Maxi. Mente, počkat. Oh, ne! Sakra! Málem jsem to dal, ale málem.
To zdal hodně už. Počkat, Vedry z nás má nejvíc. Ale já nechápu, jak to? Ok, dávám to na Vedryho, kámo, hodně štěstí, Vedry. Ukáž nám to. 11 vteřin, musíme zabít Vedryho, aby to nebylo. Já si jdem na Vedry. Yes! Já jsem netrefil ten boost, ach jo, ne. Dobrý, tohle bude brutální. Já jsem přežil, já jsem já v pohodě. Já taky, jo. A jo, jsme na stejno. A, počkej, kolikátej jsem tím pádem? Poslední. Bugs. Já mám 4 killy, já jsem tady ten real MLG. Oh shit. Tohle byla sranda, tyjo. Dobrá, no, dobrá. Ještě jedno kolo? Jasně, ještě jedno. Jo, tak jdem, hoši, tak teď ale try hard. Tak jo, už začnu snažit, aby se neřeklo. Takže já zapínám monitor. Zapínám monitor. Zapínáme monitor. Já zapínám monitor. Připojuju klávesnici, už to nebudu hrát. Dobrý, začnu hrát rukama. Prostě. Nebudu to hrát na já toho stovači. Já jsem slyšel všichni na hauze. Já si jdu objednat počítač. Já si jdu. Tak ne, pojď. Ne, jak to, že to máš rychlej? Wow. Tak to z toho směl, to si mě teda podělal. Ty vole, kámo, jak to můžeš vždycky vytočit, to je šílený tady tohle. Cípni, to jako fakt dobrý. Jo, House. Jo, House to tady maže normálně. Jo, no. Jak tabuli, jo. Kde jste všichni? Mrtví. Tady! Toto sakramente! Tak co to bylo? Nechceš se třeba uklidnit? Sorry, já jsem zapnul beast mode. Kámo, vypni to, jako. Já jsem zapnul beast mode. Holy shit. Nemáte šanci, bráchové. Tady. To bylo bochlup. No družičku. Já tě zničím. Já tě zničím, kámo. To znělo hrozně nebezpečně. Ne, teď já jsem měl boost, cože? Baxi, ty šmejde. Kámo, já jsem měl skill. Já nechápu, jak je to možný, já tam pojet, jo. Baxi! To nejvíc. No. Vole. Ach jo. Co jsi dělal, kámo? Já nevím, já jsem si myslel, že uhneš, ty já jdu se čumím, ty kasi uhne. Já jsem nevěděl, že máme alianci, ty jo, když mě přes kolkou se jako skřípni Baxi. Ne, a House to teďko jako bylo co, můžeš mi to vysvětlit? Já jsem dal boost a napál jsem to do toho. Já prostě si říkám, jak je možný, že jsi nevěděl. Hej, Ment má stále 6 životů, já nevím, jestli jsi si tady tohle všimli. O ne, já jsem zase... Jenom bych se chtěl na tohle upozornit. Protože vás všechny rektím, ano. Wow. Ne, Matt úplně ujíždí všem. Ne, já vám dávám výhledy. On zdrá totiž, on zdrá. Když jezdíte pryč ode mě, tak pojďte jedna ve jedna. No jdeme na to, kámo, pojď. Dělejte, ne? No já jsem připraven teďka. Sakra! Ano, jsem připraven, opravdu jsem připraven. Jsi měl boost? To nebyl boost, to bylo bez boostu, to bylo čistý. Čistý, žádný steroidy. Ok, tady se stane něco špatného. Nevím, co to bude, ale bude to špatný. A já si myslím, že to bude gang bang. Nice. Já jsem dělal špatnýho. Počet! Tak chudák House. Oh yes! Já jenom sledoval toho House, jak jde na kamo, Mente, nemůžeš tu hru ukončit se 6 životama. Ano, musím. Ne. Jdem musím. Hej, jdem ho. Ale jak? Hej, jdem ho. Hej, ty máš neomezený boosty. Já už jsem na to přišel. Jdem ho sejmout teďka. On cheatuje. To ale fakt není možný. Počkej, zapnu ti Bullet ne! Storm. Ne! Kámo, tohle bylo dokonalý, tohle bylo dokonalý. Já jsem dal boost, ty jsi dal Bullet Storm, kámo. Ty vole, to byla taková profesionální sundávka. High five. Dobrá práce. Tyve, dobrá. Fair hoši, fight. Oh. Vy nevíte, že si hrajete s ohněm. Nevíte. Už mi to vysvětlit, Baxi. Kámo, vy mě všichni kroužkujete tady. Oh, to bylo těsný. To je brutální, jak rychle se tady můžu otáčet. Vedry! Dobrý, dobrý. Ment, já už mám poslední život, to ne. Jen tak dál, hoši. To Ment má ještě 5 životů, tohle není normální. Jen tak dál, hoši, jen tak dál. Tak jo, dobrá no. To si, hej, Ment. Co to bylo? Já jenom jsem chtěl zabít Vedryho, nic víc. Jo, takhle. On ví, že mám poslední život a spáchá sebevraždu, aby mě vzal s sebou, to je strašný. Jo no, to je strašný čurák. To bylo hrozně evil. Tyve, Mente, to ne. Oh. Co? Ne, sakra! What? Já jsem to nebohl vytočit! Viděl jste to? Jo, viděl Mente. Jsem to! Viděl vypni jste ty to? Cheaty. Kamu, on to má, on je fakt zaplay, kamu. Já jsem použil bunny hop ve chvíli, kdy si do mě narazil a mě to úplně vymrštilo. Fakt? Tak jo. Mně to taky celkem jako dalo. On má boost, já to vím, kamu. On je na steroidech. Teď ho použil, kamu, teď jo. Ho použil. Ok, dobrý, počkej, tak já se půjdu pro svůj. Já fandit Baxovi, má jenom jeden život. Je na něj větší kurz. No nic, tak pojď, Mente, kamo. Tak jo. Fight me like a fucking man. Až vyplácáš ten boost. Prtěle. Už dobrý. Už dobrý.
Tady ano, kouš. Děkuju, děkuju. Kámo, ale ty jsi měl chcípnout. Dobrý, těsně. Dobrý, dobrá práce, Vente. Jsem to nenatáčel, mě mrzí, že jsem to nenatáčel. Ne, mě to nemrzí, kámo. Tohle bylo hodně jednoduchý. Oh yes. To jsem ment, ty oh yes. Mentova černá kruh. To je neskutečný tohle. On je za play. 9 kilů. 9 kilů. 9 kilů, oh my. Já mám 5 kilů. OK lidi, pro tohle video to bude úplně všechno, jestli budete chtít vidět víc, určitě můžu říkat palec nahoře, každopádně od nás to bude úplně všechno, chcete ještě něco říct na závěr? Čau. Dobrá. Bač, čus. Tak jo, čus lidi.